Dobrý den, milí diváci Cest k sobě. Dneska se společně setkáváme proto, abychom se podívali krátce za sebe a krátce před sebe. Jsme na přelomu roku 2023 a 2024, takže se dnes zkusíme společně podívat na to, co máme za sebou, dokonce možná na to i proč se vlastně dějí věci, kterých jsme součástí. A maličko se zkusíme podívat už i do toho, co se dá očekávat od toho roku, který je před námi. Rok ovšem, jak víme, začíná energeticky až v březnu, v podstatě novoluním v Beranu, také jarní rovnodenností. To jsou takové milníky, které skutečně ten daný rok vždycky odstartují v té energetické rovině. My ovšem používáme ty nástroje numerické, tedy letopočty, a používáme je už velmi dlouho. Nepoužíváme je samozřejmě náhodou, protože náhody neexistují. Takže můžeme použít i tyto nástroje a vnímat tam tedy ten přechod těch jednotlivých období i v té numerické variantě, řekněme. Byť zase, když to stáhneme k těm přirozenějším cyklům, tak potom je zajímavé podívat se na milník v podobě slunovratu, v tomto případě teda slunovratu prosincového, a potom toho milníku zejména období kozoroha a vodnáře, to znamená toho lednového zlomu a úplňku a novoluní v tomhle období. Tam už je možné totiž pozorovat výrazněji nárůst energie, která právě začíná v období toho zimního prosincového slunovratu. Tím možná dneska trošku začnu. Já jsem si na dnešek neudělala vůbec žádnou přípravu. Tak jako to mívám u svých videí na mém kanále, které jsou ta videa jsou naprosto intuitivní, vždy tvořená v ten daný okamžik napříč časem a prostorem, a k těm videím tady, která jsou vždycky věnovaná určitému období, si občas většinou připravím nějaké základní datumy, někdy mi tam chodí už několik dní předem určité informace, které si poznamenávám, které chci jako člověk vlastně zapojit do toho tématu. Dneska to tak není, protože se mi nechtělo. Nechtělo se mi už několik dní před tím dnešním natáčením žádnou přípravu dělat. A já jsem to nechtění poslechla. Což je pro mě trošku lekce, protože nejsem úplně prokrastinátor a mám dost vysokou potřebu kontroly sebe sama. Ale poslechla jsem i vlastně v souladu s tím, o čem jsem mluvila ve svém minulém videu tady na kanále, a kdy jsem vlastně popisovala, jak nás současná doba, současné energie vedou k tomu opouštět staré nástroje, více se věnovat intuitivnímu vnímání, znova se pomaličku po krůčcích vracet k lidské přirozenosti v podobě pocitovosti. Kdy naše pocity, to, co cítíme, nás může zásobovat stejně relevantními informacemi, jako to, co se někde píše, nebo co si můžeme od někoho jiného venku poslechnout. Od někoho, koho považujeme za autoritu. Takže vedena sama sebou v tomto směru, jsem si teda na dnešek neudělala žádnou přípravu a skutečně zkusíme se společně naplno ponořit do toho, které informace v současné době potřebujeme, protože channeling je řízen potřebou toho, kdo poslouchá, tedy vaší potřebou. A zkusíme se zaměřit na takové shrnutí roku 2023, což je tedy rok sedmičkový, a nahlédnout do roku 2024, tedy roku osmičkového. Podíváme se tedy tím pádem na symboliku těchto dvou čísel 7 a 8, protože v tom rozměru roku, který i tou optikou lidského života je dobře zaznamenatelný, tak to můžeme velmi dobře pozorovat.
Žijeme v době, která nemá obdoby. A v podstatě můžeme k tomu přistoupit tak, že my lidé narození ve 20. století, my, kteří žijeme na přelomu dvou století 20. a 21., ale také žijeme na přelomu dvou tisíciletí 2. a 3., jsme dostali lístky na tu nejúžasnější show, kterou tohle lidstvo kdy zaznamenalo, nebo prožilo, nebo mělo možnost jí být součástí. A to nejenom v rámci vývoje nás lidí, ale v tom rámci mnohem širším toho, co se děje s naší planetou, s naší solární soustavou i s galaxií. A pravděpodobně i celky ještě vyššími, ale tam už vlastně nesahá ten náš pocit tak, abychom si toho jako lidé byli schopni všimnout přes pocity. My procházíme obdobím, které nezná ani naše Země. Dokonce ani většina naší solární soustavy. To většina mi tam jde proto, že některé části, některé objekty nebo tělesa naší solární soustavy jsou starší než ta soustava sama. Ale většina naší solární soustavy je v tom taky poprvé a taky nová. Co je nejvíc nové? Myslím, jde otázka. V čem nejsilněji pociťujeme tu novost? A je to především rychlost. Rychlost a dalo by se říct údernost a tím pádem také zpětná vazba všeho, co je vysíláno a jak rychle a silně se to vrací. Lidé většinou vývoj energií kolem sebe v těch vyšších úrovních, to znamená vývoj na úrovni Země nebo solární soustavy, vlastně nemají možnost přímo pozorovat, protože ty změny, ten vývoj probíhá takovou rychlostí, která je optikou lidských smyslů, ale především v souvislosti s délkou lidského života těžko zaznamenatelná. A to platí i o třeba důsledku a dopadu mentálního vývoje. O síle změny myšlení. Pokud člověk v ještě celkem nedávné době v těch energiích začátku druhého, začátku třetího tisíciletí a konce druhého tisíciletí pracoval se svojí myslí, tak ta doba, za kterou mohl vidět výsledky, byla právě měřena tou délkou lidského života velmi dlouhá. Takže, když to teď řeknu velmi obyčejně, člověk, který se snažil změnit své myšlení, tak se často v uvozovkách nedočkal těch výsledků. Oni sice se projevovali, ale méně viditelně a hlavně z našeho úhlu pohledu pomalu, anebo skutečně ty výsledky přišly až v době, kdy člověk vlastně už zapomněl, že se o tu změnu snažil. My jsme vystaveni jako lidé vlivu mnoha a mnoha vjemů. Vnímáme toho hodně, naprostou většinu toho, co přes den vidíme, slyšíme, zaznamenáváme, si neuvědomujeme. Jsme skrze smysly někdy doslova zahlceni vlastně těmi poznatky a tím, co se děje kolem nás. A tak se celkem snadno stane, že zapomínáme na svá určitá minulá rozhodnutí, na své staré myšlenky. A když důsledek svých rozhodnutí prožíváme až po mnoha letech, tak už si prostě nevzpomeneme, že to je důsledek našich rozhodnutí. A hledáme pak v tom, co se nám děje, příčiny někde jinde, než ve svých vlastních rozhodnutích. A ta nejzajímavější změna, kterou teď prožíváme, je právě v tom, že my vidíme, vnímáme, prožíváme důsledky svých rozhodnutí, tedy svých myšlenek, velmi rychle.
po velmi krátké době. V tom je ta takzvaná údernost naší mysli, našich rozhodnutí, našich kroků, slov a činů. A tím pádem máme možnost si lépe všímat toho, že to, co žijeme tady a teď, jsou důsledky našich minulých rozhodnutí. Protože to, co žijeme v daném přítomném okamžiku, nejsou důsledky rozhodnutí, která jsou stará roky, ale jsou to důsledky rozhodnutí, která jsou stará týdny nebo měsíce, někdy dokonce dny nebo hodiny. A já myslím, že se to bude ještě zrychlovat a zkracovat ty úseky, protože pořád zrychlujeme. A to je pro nás právě velmi zajímavé, protože nám to dává možnost nezapomínat ta naše rozhodnutí a naše myšlenky a tak si mnohem lépe a pevněji uvědomovat, že skutečně to, co žijeme, jsou výsledky našich rozhodnutí. Pomáhá nám to, co je velmi důležité, převzít zodpovědnost za své životy. Je to lépe vidět, tudíž se nám s tím lépe pracuje. Samozřejmě to, že je to viditelnější, to, že je možné pozorovat to jasněji, neznamená, že se to vždycky líbí, že se to všem lidem líbí. To, že prožíváme důsledky svých rozhodnutí, je fakt, ale ne vždycky nám to přináší úlevu, ne vždycky nám to přináší radost, ne vždycky nám to přináší potřebu se pochválit. Tohle nevadí. Důležité je, že nám to přináší tu možnost rozhodovat se jinak. Jestliže prožíváme důsledky svých rozhodnutí v kratších celcích, pak se dá také předpokládat, že i rozhodnutí, které udělám teď, v tuhle chvíli, bude mít dopad na můj život dříve, než tomu bylo před několika lety. Takže se, řekněme, zase velmi obyčejně vyplatí. Vidíme vlastně čím dál silněji, že práce s vlastní myslí, byť je to někdy opravdu život v náročné a pevné disciplíně, tak je to něco, co se vyplatí. Že to stojí za to. Že to je sice práce, je to poctivá a tvrdá práce, ale že se vyplatí. Jsme prostě lidé a zapomínat je lidské. Takže když máme možnost ty výsledky vidět, vnímat, prožívat v takovém dosahu časovém, že si to pamatujeme a dokážeme si spojit svá rozhodnutí s jejich výsledky, tak vidíme, že se to vyplácí. A to si já osobně myslím, že je fajn a že je to velmi důležité a že je to právě ta úžasná část té show, které jsme teď součástí. Já jsem použila slovo zodpovědnost. Že ta situace, kdy vidíme ve velmi krátké době dopady svých rozhodnutí, nám neustále připomíná, že potřebujeme převzít zodpovědnost za svůj život. Dává nám to tu možnost převzít svůj život do svých rukou, převzít za něj zodpovědnost. Ale můžeme si všimnout také toho, že mnoho lidí zaměňuje ne asi vědomě, ale obsahově slova zodpovědnost a vina. Často mluvím o tom, jak ve svých videích na svém kanále, tak tady s vámi nebo na svých setkáních a seminářích o tom, že vina, na kterou nasedá potom křivda a lítost, jsou energie, kterých se především potřebujeme jako lidstvo zbavit. Máme na to ale 2500 let. Abychom se těchto energií zbavili, tak zase je k tomu nutné jiné myšlení. Myšlení, které není ostře polarizované na dobro a zlo, vinu a trest, viníky a oběti. A to je prostě cesta, kterou můžeme podniknout. Často se potom tedy ptáme v té diskuzi, kde se ta vina vzala. Jestliže si řekneme, že vina obecně neexistuje, že je to lidský mentální konstrukt,
že to je náš lidský výtvor, výtvor naší mysli, tak si potom řekneme, kde se to vzalo, proč si lidé něco takového stvořili, kde je ten začátek. A tam nejde teď o to, kde ve smyslu, na jakém místě na Zemi nebo kde v časoprostoru, kde na časové ose ve vývoji tohoto lidstva, ale kde ve smyslu, v jaké souvislosti nebo v jakém kontextu. V kontextu s kterými jinými slovy, nebo prožitky, nebo pocity, v kontextu jakých energií vzniká ten dojem viny. A ono se ukazuje, že je možné, že v podstatě vina vzniká jako omyl, kdy vlastně tímhle způsobem je vykládáno slovo zodpovědnost. Když si zase naprosto odpustíme k tomu nějaké subjektivní pocity, názory, souhlas, nesouhlas a zkusíme se na to podívat objektivně, tak když si představíme, že dnes řeknete nějakému člověku, zejména tomu, kdo na to není moc připravený, převezmi zodpovědnost za tuto situaci, to, co se ti v životě děje, je tvoje zodpovědnost, tak vlastně ten člověk slyší, že mu říkáte, je to tvoje vina. Můžeš za to ty. Když vysvětlujete člověku, třeba poprvé v rámci nějaké první lekce osobního rozvoje, řekněme, na začátku té cesty ke svobodě, která je právě tou zodpovědností za vlastní život, tak mu řeknete všechno, co se v tvém životě kdy stalo, je tvoje zodpovědnost. A ten člověk slyší všechno, co se v tvém životě stalo, je tvoje vina. Je to velmi zajímavé, ale je to tam cítit. Je to tam vidět. A proto hodně lidí v podstatě má strach ze zodpovědnosti, protože jí podvědomně, možná až na úrovni nevědomí, vyměňuje obsahově za slovo vina. A viny se samozřejmě bojíme, protože vina znamená, že si zasloužíme trest. Vina znamená, že jsme udělali chybu. To je takový kruh, takový, no v podstatě je to takový těžko rozpojitelný kruh. Když řekneme někomu, že udělal chybu, automaticky na to nasedá vina. Proto někdy radím, že je lepší používat slovo omyl, protože omyly děláme, omyly jsou přirozenou součástí lidského života a dokonce možná se dá říct, že omyly se dějí třeba i v přírodě. Byť většinou, když se na to podíváme v nějakém větším celku, tak pak zjistíme, že to je součást vývoje. Jenom protože nám to nepřijde logické, nepřijde nám to třeba výhodné, to, co se děje s nějakou rostlinou nebo zvířetem, tak to považujeme za omyl. Ale samozřejmě, jak se říká, chybovat je lidské, ale tam máme tu chybu. Takže řekněme, dělat omyly je lidské. A když řekneme, že něco, třeba nějaké naše rozhodnutí v našem životě byl omyl, cítíte to, že to tak netlačí? Že vlastně tomu se dá zasmát? Že to lze brát s lehkostí? To neznamená, že nám to třeba trošku nebo i víc neskomplikovalo život, takový omyl. Ale zároveň na nás netlačí to slovo tou potřebou za to převzít tu vinu a tudíž se důkladně potrestat nějakou silnou negací. Slovo chyba naopak právě na sobě tu energii viny nese v podstatě vždycky. Takže zase je to o slovech. Určitě to nemusí souznít s každým, tohle to, co říkám. Ale obecně si myslím, když se na to podíváme s odstupem, objektivně, s nadhledem, že je to tam možné pozorovat. Takže řekněme, vina a zodpovědnost vlastně jsou někde zajímavě propojené v minulosti, kde třeba staré texty nebo nějaké staré, opravdu staré filozofie, které asi ani nebudou zaznamenané třeba písemně, obsahovaly slovo, které je pro nás přerožitelné jako vina i jako zodpovědnost. A prostě někde se stal omyl. Někde se stal omyl a bylo ho využito. Bylo ho využito těmi, kteří v tom viděli příležitost
jak vlastně přesvědčováním druhých lidí o jejich vině je možné uvrhnout je do většího a většího strachu. No, s člověkem, který se bojí, už se velmi dobře manipuluje. Takže udržovat obecně lidstvo, udržovat masy v pocitu viny je velmi výhodné pro ty, kteří podléhají své touze vládnout a ovládat druhé lidi strachem. Proto jsme dnes v situaci jako lidstvo, kdy jsme do viny plně ponořeni a naše vnímání je zcela polarizováno na dobro a zlo, na objektivní dobro a zlo. Já nerozporuju, že dobro a zlo existuje, ale dobro a zlo jsou zcela subjektivní záležitosti. Podívejte, to, co je pro vás dobré, může být pro vašeho souseda velmi zlé. A je to přitom to samé. A to je dobro a zlo. Čili stejně tak jako pravda neexistuje objektivní a pravda je zcela subjektivní záležitostí, protože to je vlastně totéž, tak dobro a zlo rovněž jsou subjektivní záležitosti. To je ale v současné době tady na Zemi pro většinu lidí zcela nepřijatelný koncept. Protože naše vnímání dobra a zla jako jakýchsi objektivních energií, které navíc fungují na principu nějakého vlastního záměru, je tak silně rozšířený, že změnit to třeba v průběhu jedné na naší žijící generace je utopie. A nemusíme se o to snažit, protože my nezodpovídáme každý z nás jako člověk za celé lidstvo, ale pouze sami za sebe. To nám ukazuje zase právě ta dnešní velmi rychlá doba, jak to kolem nás všechno letí a ten vývoj je opravdu velmi, velmi rychlý. A ty změny se dějí už tak, že jsou pozorovatelné i našimi velmi nedokonalými smysly. Takže je potřeba se v tom opravdu uklidnit a věnovat se sobě, převzít tu zodpovědnost, nikoli vinu, za svoji minulost, za své skutky, za své činy, za svá slova a věnovat se zcela přítomnému okamžiku. Protože ať chceme nebo ne, ať se nám to líbí nebo nelíbí, tak přítomný okamžik je jediná jistota, kterou máme. Já vím, teď nás tam napadá. Jediná jistota je smrt. To je takové úsloví, s kterým se zase můžeme docela často setkat. A i moji průvodci, i moje vedení, a já s tím velmi souzní, říká, neříkejme to. Protože jistota je něco, co nás má uklidnit. Jistota je něco, o co se můžeme opřít a co nám vytváří pevnou půdu pod nohama. A pro většinu lidí na Zemi je smrt něco, co je spojené se strachem, s obavami, s nejistotou. S nejistotou. Pak to nemáme považovat za svoji jistotu. Řekněme, že to bude znít trošku zvláštně, ale za smrt může považovat za jistotu pouze takový člověk, který ji očekává s radostí. Protože pak je to něco, o co se může opřít a uklidňuje ho to. A to je prostě velmi individuální. Já si myslím, že takových lidí je teď na Zemi velmi málo, zcela logicky, protože my žijeme v dogmatu toho, že smrt je nástup výkonu trestu. Protože v konceptu třeba křesťanského dogmatu, který vlastně je založen na principu jisté nevyvinitelnosti, je každý přesvědčen vnitřně o své vině a tudíž očekává právem trest. A tudíž smrt vnímáme z tohoto úhlu pohledu jako nástup výkonu trestu. To je u většiny lidí zcela podvědomé. No, to není na úrovni vědomí, to není na úrovni verbalizace myšlenek, které by byly verbalizované, které by běžely v hlavě ve slovech, ale to je podvědomý vlastně program, to je nastavení. Zase není nutné se věnovat tomu, jestli je dobře nebo špatně, prostě to tak je. A z toho důvodu bychom neměli smrt považovat za jistotu. Je nevyhnutelná, to ano, ale neměli bychom ji považovat za jistotu. Takže
Stáhneme se zpátky k přítomnému okamžiku. Minulost máme za sebou, nelze ji změnit. Jediné, co s ní můžeme dělat, je smířit se s ní a přijmout zodpovědnost za všechno, co v našem životě proběhlo, protože to byly výsledky našich rozhodnutí, zejména od našich 12 let. Tam je taková určitá hranice. Je to složitější, vím, že jsem to teď dost zjednodušila, protože bychom se museli věnovat těm etapám i psychomotorického vývoje v životě člověka, ale k tomu mám třeba jeden ze seminářů. Pro nás je důležité zase zůstat tady, teď. Když z toho přítomného okamžiku tedy se podíváme krátce za sebe k sedmičkovému roku a shrneme si vlastně ten obsah tohoto roku, tak sedmička je číslo efektivity. Proto bývá považována za šťastné číslo, protože pokud je váš život dostatečně efektivní, tak se cítíte šťastní. Sedmička je také číslo analýzy a syntézy a tudíž vlastně sedmičkový rok byl výbornou příležitostí pro stanovování si vlastních priorit. Skrze hluboké pravdivé sebepoznání si člověk dokáže stanovovat priority v jednotlivých oblastech svého života a tyto priority mu potom vytvářejí pevnou půdu pod nohama při rozhodování v každém jednom přítomném okamžiku. Sedmičkový rok byl svými energiemi velmi dobře nastaven na to, aby tohle bylo velmi dobře proveditelné, ale neznamená to samozřejmě, že by to později už nešlo. Proč to bylo tak dobře proveditelné v tomto roce? Zase souvisí to s tím, že od toho března letošního roku, roku 23, jsme měli možnost pozorovat v přímém přenosu tu neskutečnou rychlost vývoje. A tudíž pozorovat ve zvýšené rychlosti dopady svých rozhodnutí. A to nám ukazovalo, jestli dosavadní naše priority jsou reálné nebo nereálné, jestli si říkáme pravdu nebo vytváříme v sobě takzvané bílé lži. To znamená, ty velmi rychlé energie, které takto rychlé byly pro nás poprvé, nám umožňovaly spoustu věcí v sobě vidět poprvé takhle rychle, těma naprosto novýma očima přes nové pocity, nové emoce. Protože opravdu prožíváme i nové emoce, emoce, které se nám velmi těžko pojmenovávají, protože i voda v nás, která vlastně emoce svou energií vytváří, tak je nová. A ty vibrace okolí a vibrace té vody samotné jsou nové. Takže ten dopad, ten emoční dopad, který je tam vytvářen, vlastně energetická vlna, jsou taky nové. My to prožíváme novým způsobem. A co dál? Co rok osmičkový? O čem je osmička? Osmička je rovnováha. Je to vertikální rovnováha. Rovnováha mezi nebem a zemí, mezi duchem a hmotou, mezi tím, čemu věřím a tím, co skutečně žiju. Takže osmičkový rok nám dá nepochybně mnoho příležitostí pro to, abychom pozorovali důsledky svých rozhodnutí v hmotě. A myslím si, že se tam bude ukazovat, jak pravdivě jsme si stanovili své priority. Ten, kdo si pravdivě stanovil priority, uvidí výsledky v hmotě. Ten, kdo si nestanovil pravdivě své priority, uvidí výsledky v hmotě. To je to tež. Neznamená to, ale pozor, já nikomu neslibuju absolutní štěstí nebo splnění všech snů a přání. O tom to není. My to především budeme prožívat v té rovině víry a reálnosti svých očekávání a v úrovni osobní víry, osobní pravdy, chceme-li to takhle nazvat, a jejich projevů v hmotné realitě nás samotných. To, že si dokážete stanovit pravdivě své priority, na základě nich se rozhodovat a jejich důsledky pak přímo prožíváte v poměrně krátkých časových úsecích ve svém životě,
neznamená automaticky, že se vám to líbí. Protože my často potřebujeme přes prožitek, který se nám nelíbí, dokončit určité cyklické záležitosti svého života. Vědomý život, vědomé žití je žití v určité, řekněme, disciplíně, protože práce s myslí vyžaduje neustálý vědomý přístup ke svým myšlenkám, jejich, řekněme, kontrolu, určité třídění, práci s pocity, s emocemi a se sčítání toho všeho. A skutečně to všechno lze dělat v běžném praktickém životě při vší běžné praktické hmotně reálné činnosti. A o tom je právě ta osmička, ta vertikální rovnováha. Osmička jsou dva kruhy, které se letmo dotýkají. Ten horní kruh představuje duchovní svět, duchovní aspekt sebe sama, duchovní aspekt člověka. Ve mně tedy představuje právě to, čemu věřím. A jestliže moje víra, moje osobní víra je postavena na mých prioritách, pak je to velmi přesný kompas. Ten spodní kruh osmičky představuje hmotný svět. Hmotný aspekt mě samotné, v mém životě vlastně to, co přímo prožívám, to, co pozoruju, co vidím, to, čemu říkáme třeba hmotná realita nebo praktický život, to je jedno, jak to nazveme. A to je vždycky důsledkem vlastně toho programu vnitřního té víry a ubírá se to dle toho kompasu. Myslím si, že v tom osmičkovém roce, myslím si, no. Já si to teda taky myslím jako člověk, ale to vedení k tomu směřuje též, že se opravdu začne velmi zásadně projevovat vnitřní pravdivost. A my víme, že vnitřní pravdivost je velmi bolestivá záležitost. Být pravdivý sám k sobě, už jenom v rámci toho, že si přebírám zodpovědnost za všechno, co v mém životě proběhlo, bolí. A je to v pořádku. A je to ten důvod, proč to většina lidí nedělá. Je to ten důvod, myslím, že to je ten hlavní důvod, proč většina lidí se vlastně brání převzetí zodpovědnosti za svůj život a za svoji minulost a smířit se se svojí minulostí. Nicméně ta vnitřní pravdivost, která vyžaduje přijetí vlastní minulosti, která vyžaduje nekompromisní, radikální přijetí zodpovědnost za sebe samého, ale to radikální je v tom, že je tam navíc oddělená zodpovědnost za sebe a zodpovědnost za druhé, která není. Je to složitější, protože tam zase je to různé v různých druzích vztahů, protože třeba výjimkou je vztah mezi maminkou a dítětem do 4 let, tam je to jiné. Tak mezi rodiči a dítětem do 12 let, no, takže zase bylo by to na ten seminář. Ale obecně převzít odpovědnost sám za sebe, myslím si, že to většina lidí, myslím teď my tady, co se takhle potkáváme, chápe. Ale ještě ta druhá rovina, nepřebírat zodpovědnost za druhé, nám vždycky úplně nejde. A ono je to taky důležité. Jenomže tady právě dost často narážíme na tu vinu. Protože když vlastně dovolujeme druhým, aby prožívali to, co si sami zvolili, a přitom vidíme, že jim to neprospívá a my je milujeme, tak cítíme vinu v tom, že nic neděláme. Nebo že neděláme ještě víc, ještě víc, ještě víc. Protože máme dojem, že bychom mohli. Že když se to daří nám, že by se to mělo nebo mohlo dařit všem. Nebo alespoň těm, co milujeme. A opravdu je nezbytné si tohle až nekompromisně oddělovat. Protože je to hodně silné to takhle říct, ale je faktem, že
Každá nevyžádaná pomoc je manipulací. A manipulace se nevyplácí. V podstatě nikomu ve výsledku. A zase jsme ve velmi rychlých energiích, velmi rychlých energiích. A jakýkoliv druh manipulace se nevyplácí mnohem rychleji než dřív. No v podstatě, když se podíváme do toho, co se děje obecně jako ve světě, tak to začíná být viditelné. Roste tlak, ten tlak se nám nelíbí, nám se nelíbí, co se děje ve světě, zároveň o to víc potřebujeme se soustředit na sebe, na svůj klid a uvědomovat si, že za to neneseme zodpovědnost, nemůžeme to změnit přímo, nemůžeme změnit ty kulisy, nemůžeme změnit tu situaci, nemůžeme změnit to, jak druzí lidé myslí, jak se rozhodují, co cítí, jak se rozhodli prožívat své životy. To prostě bez nějakého těžkého zásahu vysoké černé magie nemůžeme. A nechceme to dělat, ale udržet se stranou a ve svém vlastním klidu, ve svém vlastním středu není vždycky úplně jednoduché. To, co se děje v rámci lidstva, je asi ano, většina lidí řekne, že to není dobré, že to není hezké, je to nepříjemné, ale děje se to. Když se to děje, tak se to děje, protože je to možné. Když je to možné, je to v pořádku a dokonce je to nezbytné. Jenže to je trošku tvrdé tohle říct. Já jako člověk a jedna moje část sama teď v tuhle chvíli nesouhlasí s tímto takhle říct, přesto to vedení tam je. Protože to potřebujeme slyšet a potřebujeme si to opakovat a uvědomovat, protože po dobrém se změny nedějí. Zase, když se podíváte velmi pravdivě na své vlastní životy, tak víte, že když jste udělali v životě velkou změnu, když jste se stali třeba úplně novým nebo jiným člověkem, tak tu změnu jste nedělali po dobrém. Nedělali jste ji ve chvíli, kdy vám bylo dobře, všechno se vám dařilo a bylo vám fajn. Je to tak? A lidstvo je složené z jednotlivců a to, co platí pro ty jednotlivce, platí pro lidstvo jako celek. Po dobrém se změny nedělají. Ten tlak, který narůstá, je nepříjemný, ale je nezbytný. Je důležité právě v tomhle kontextu sebe a vnějšího světa se zříkat soudů a udržovat sebe samého ve svém klidu, ve svém středu, v harmonii, ať se děje cokoliv. To je to, k čemu jsme vedeni v posledních letech nejsilněji. Najít si způsob, jak sám sobě navodit stav harmonie a udržet se v klidu, ať se děje cokoliv. Potřebujeme to a budeme to potřebovat. A vždycky říkám, ještě je tam další level, ještě k tomu necítit pocit viny, že já to dělám a ostatní ne. Každému to jde jinak, každému to jde jinak silně, každému to vydrží různě dlouho. Představit si, že se do toho ponoříte, na nepřetržitě dlouhou dobu navždy je utopie, protože vývoj. Protože vývoj. Protože vy se vyvíjíte, ostatní lidé se vyvíjejí, země se vyvíjí, všechno se vyvíjí. Takže v rámci toho vývoje se prostě pořád všechno mění. A teď se to prostě mění velmi rychle. A příští rok to bude ještě rychlejší. Máme před sebou ještě několik let takzvané akcelerace, kdy ty částice, základní částice vesmíru, které jsou tak maličké, že v jednom kvarku je jich téměř nekonečné množství, kmitají rychleji, protože jsme se ocitli v řidších energiích. Zase je to velmi zjednodušený popis, ale abychom si to jako lidé stroj rozměrnou myslí uměli představit. No a když to kmitá rychlejiš a okolní energie tomu kladou menší odpor, bude to ještě nějakou dobu kmitat rychleji, než začnou působit takzvané brzdící mechanismy.
Takže zvykněme si na to, že jsme v rychlovlaku, který stále nabírá rychlost, ale už jede víceméně hladce. No, opravdu tohle je docela dobré přirovnání. Představme si, že jsme v rychlovlaku, který začal nabírat rychlost kolem roku 1997, ale moc mu to nešlo. Takže jako chvilku zrychloval, chvilku zpomaloval, chvilkama i stál. Výrazně sebou cuknul v letech 2012, 2015, 2017. Od roku 2019 už se rozjížděl celkem slušně, ale pořád to ještě sem tam cukalo. Když jedete ve rychlovlaku, tak než nabere pořádnou rychlost, tak to cuká, musíte se držet. Od března letošního roku, od března roku 2023, to nabírá rychlost konstantním způsobem. To znamená, že ta rychlost je obrovská, neustále se zvyšuje, ale vy můžete klidně po tom vlaku chodit, protože tu rychlost necítíte. Protože narůstá konstantně. Jo? A to teď bude trvat několik let, určitě do roku 26. Takže prostě teď je to jako jede. Jede to, ale nedrncá to. A do roku 27, no, mezi roky 27 a 29 by měly začít fungovat takzvané brzdící mechanismy. To znamená, že ty 3 roky to zase bude drncat, než se ta rychlost ustálí na rychlosti, která bude výrazně vyšší než teď, ale bude už potom konstantní a nebude nebo nebude stoupat, takže bychom si toho my jako lidi všimli. To, co se ale děje v těchto letech, je prostě něco naprosto mimořádného. My máme možnost pozorovat vývoj na mnoha úrovních, pouhýma očima, v přímém přenosu, v rámci jednoho lidského života. Užijme si to. Užijme si tu show. Zkusme ji nehodnotit. No, nehodnotit nám to nepůjde, nesoudit. Možná je to opravdu nejlepší lekce toho, jak se vymaňovat z polarity objektivního dobra a zla. Lepší, horší, těžší, jednodušší, jo, složitější. Kdo to má těžší, kdo to má jednodušší, kdo to má lepší, kdo to má horší. Zkusme to nahrazovat slovem jiné. Je to jiné, jsme jiní lidé v jiné době, máme to jiné než dřív. Lidé narození po roce 2000, respektive od roku 2000, to mají úplně jiné, protože oni se narodili už do těchto energií s programy už pro nové tisíciletí. Takže, a teď zase někdo říká, no tak to mají těžší, nebo to mají lehčí, nebo to mají lepší, nebo to mají horší. Mají to jiné. Mají to jiné, my to máme taky jiné. Je to vzájemně nepřenosné. Jo, nemůžeme si představit, nedokážeme si představit, jaké to mají oni. Oni si nedokážou představit, jaké to máme my. A není to nutné. No, takže si máme to jiné. Už jako každý člověk to máme jiné. A ještě teda tady ta vlastně generace lidí, kteří přicházejí už do toho nového tisíciletí, je opravdu výrazně jiná. Tam lidstvo udělalo obrovský skok ve svém vývoji, který ovšem po dlouhou dobu bude probíhat skrytě. A zase nemusíme se snažit to rozpitvávat a rozumět tomu do detailů, byť se tam dá na celou řadu věcí podívat, třeba přes čísla nebo astrologická znamení, respektive energie, protože na těch je krásně vidět, jak oni nezapadají do žádných jako tabulek a škatulek a plánů a grafů a tak prostě. Ani psychomotoricky, jako v rámci nějakých psychologických diagnóz prostě nezapadají, no, nebudou. Jo? Jsou to lidé 3. tisíciletí, takže prostě nelze nadspat do tabulek 2. tisíciletí. No, prostě to fakt nejde. A my se přesto to snažíme, jako obecně myslím, jako lidstvo. Myslím teď tady nás konkrétně. A výsledkem je jejich určitá domnělá křehkost, ale věřte tomu, že jsou naopak velmi silní. A když tam je přestaneme tlačit tou touhou je nadspat do těch škatulek toho 20. století, tak oni to určitě zvládnou, protože přišli sem, narodili se sem a tudíž rozhodně jsou vybaveni na toto zvládnout. K osmičce se znova vrátím. Osmička jako vertikální rovnováha. Také rovnováha tedy mezi nebem a zemí. Někdy se říká jak nahoře, tak dole. Někdy je vlastně osmička označována za karmické číslo. Já jsem tomu nikdy moc nerozuměla, vlastně, co je tam na ní karmického, ale ano, v podstatě to můžeme tak vzít, když si zase definujeme slovo karma jako souhrn příčin a následků, tak o tom je ta osmička.
protože vnitřní víra, vnitřní kompas, promítnutý do hmotné reality, do toho, co žiju, tedy žiju to, čemu věřím. To je v podstatě symbolika osmičky. Žiju to, čemu věřím. No a to je karma. Protože karma je to, co žiju, jsou výsledky mých minulých rozhodnutí, příčina, následek. Takže z tohoto úhlu pohledu skutečně osmičku lze považovat za karmické číslo a je tam v podstatě možné i právě vnímat to v souladu s tím, co jsem říkala, že každému se začne promítat v jeho hmotné realitě to, jak pravdivý je uvnitř. Jo. A samozřejmě, když víme, že většina lidí na Zemi úplně není uvnitř k sobě pravdivá, zase to není v kontextu nějaké objektivní vnější pravdy, ale prostě většina lidí na Zemi sama sobě lže. A to není špatně, ani dobře. To je prostě stav, momentální stav lidstva, který je zapříčiněný různými těžkými dogmaty, ale především polaritním vnímáním viny a trestu, dobra a zla, které je objektivní. To je výsledek. Není to ničí vina, není to chyba, ale někde se stal nějaký omyl. Upřímně řečeno, celá řada těch omylů pak byla velmi dobře využita, jak jsme si řekli. No a výsledkem je to, co teď žijeme. A začne se to víc projevovat. No ale to, že se to začne víc projevovat, a to v hmotné realitě, to znamená, že to bude vidět, slyšet, cítit, budeme si na to moc sáhnout. A to někdy doslova, protože v souvislosti s tou obrovskou rychlostí procesů, které probíhají, se také mění naše planeta. Mimo jiné si třeba uhnula osou, změnila se osa, náklon planety. Já se tomu budu asi později věnovat podrobněji v některém svém videu. Jednak to mám já jako člověk v plánu a jednak k tomu vnímám určité vedení, ale je potřeba, aby tam ještě něco doběhlo. Nějaké informace, nějaké souvislosti, protože ten proces není hotový, řekněme. A jde se tam zajímavě ukazuje právě to spojení lidstva a Gáji a vlastně naše partnerství, tak jak to funguje. Takže jako nechci to teď slibovat, ale opravdu se ukazuje, že to bude jako třeba zajímavé téma. Během osmičkového roku se to totiž bude víc ukazovat. Zase to, co žijeme jako partneři s Gájou, jaké to má vlastně důsledky, jaké důsledky mají některé naše kroky jako lidstva. A to velmi přínosné, byť je můžeme hodnotit jako negativní, jsou přínosné. To je právě to zajímavé, jo? Že to je to objektivní dobro a zlo, stejně tak jako objektivní pozitivní a negativní dopady. My je můžeme jako lidé vnímat jako negativní, protože třeba jejich důsledkem může být, já nevím, roztátí severských ledovců nebo zaplavení části některých pobřežních států. To samozřejmě jako lidé vnímáme jako negativní, ale z hlediska celkového konceptu a vývoje a hlavně ochrany života v uhlíkové formě tady na Zemi je to nezbytné. Takže je to přínosné. Byť to jako lidé vnímáme jako negativní, logicky, je to přínosné. A potažmo se ukáže, že je to přínosem i pro nás, pro lidi. Jo, jenom tam možná ten doběh toho přínosu nebude třeba už vnímatelný délkou jednoho lidského života. To k tomu se lze pouze tak jako pozorovat to. Jo, na to se lze pouze dívat a opravdu uvědomovat si, že ta vina na tady taky není. Jo. To jsou ta nová dogmata, která teď vznikají. Já to řeknu teď velmi, velmi zjednodušeně. Ano, vzniklo nám tady nové dogma, že Země je v ohrožení a my lidi za to můžeme. A ono se to neděje. Země není v ohrožení, protože Země sama sebe ochrání. Země na to má mechanismy. Země potřebuje život v uhlíkové formě a proto si ten život bude chránit. To jsme i my. My jsme životní forma na bázi uhlíku jako lidé, ale celkově život na naší planetě je život na bázi uhlíku. Planeta ho potřebuje, protože pouze život na bázi uhlíku dokáže nést určitou úroveň vědomí, dokonce určitou formu vědomí, mi tam jde,
která je nutná pro vývoj Gáji jako takové, jako bytosti a jejího vědomí. No? To znamená, to, co se děje teď s planetou, není vina lidí, protože vina neexistuje mimochodem. A je to nezbytné pro to, čím teď Země prochází. I naší Země, naší planety Gáji, i v té hmotné podobě, i v té celé 12-dimenzionální podobě, se samozřejmě týkají ty velmi rychlé energie. Takže Země se otáčí rychleji, tím pádem produkuje více tepla. Jo, to je úplně logické. Proto si chrání život, odklonila si osu, aby ochránila antarktické ledovce, které především ovlivňují klima na Zemi. Na to my jako lidi máme určitý podíl, protože jsme Zemi pomohli změnit těžiště tím, že jsme odčerpali ropu. Jo, a tím si Země mohla pohnout vnitřní vodou a mohla změnit těžiště a uhnout si osou. To ale bylo v plánu. To, že si Země bude potřebovat uhnout, protože se dostane do oblasti galaxie, kde jsou řídké energie a ona bude, život by byl ohrožen, to znamená, že si bude muset posunout osu, uhnout osou v podstatě, tak před těmi miliony a miliony let musela vzniknout ta ropa, abychom my ji teď mohli odčerpat, aby se vyprázdnily kavity, aby se mohla posunout vnitřní voda, změnilo se těžiště a Země si mohla uhnout. To je zcela žádoucí jev. Je pravda, že opět, jako u všeho, no v podstatě dneska se dá říct u všeho, co jako lidé děláme, jsou hranice. A my ty hranice překračujeme. My jsme si měli vzít ropu. Země nám ji doslova spala pod nos tím, jak nám stříkala až do obličeje. Ale frakování, čili odtěžování, ždímání zbytků ropy, odtěžováním krajiny je už ošklivé. Používám většinou jiné slovo při seminářích a je ošklivé. A to už je za hranicí. Jo? To samé jako vyrobit plasty je důležité a nezbytné, protože díky plastům máme dnes technologii, s kterou si tady teď spolu můžeme povídat. Díky této technologii můžeme získávat nové informace. Nové informace jsou základní předpokladem pro mentální vývoj a tak dále. Ale to, že těmi plasty zamořujeme moře, už je zase zahrnové, to zbytečné. Čili to, co v podstatě jako lidé děláme, a děláme to stovky let, v podstatě tisíce, ale zase my tam vidíme dopady těch posledních stovek let, je zcela v pořádku a žádoucí až do určité hranice. Jo? Protože zase je tam ten nevědomý přístup lidstva jako celku k těm dlouhodobým dopadům a důsledkům. Jo? Takže jenom říkám to, protože jsem začala dneska o té vině a je to tady vlastně znova, tak jak se lidé pomalu přestávají bát Boha. Teda na můj vkus hodně pomalu, ale v tom já jsem netrpělivá. Ale prostě lidé se od začátku 20. století pomalu vymaňují z třeba křesťanského dogmatu, přestávají se bát Boha a bylo potřeba tedy je uvrtat do viny z jiného úhlu pohledu, z jiného konceptu. Takže vzniklo vlastně nové náboženství, tedy Green Deal, a v podstatě je postaveno na stejném konceptu. Země je v ohrožení, vy za to můžete, je to vaše vina. A je zajímavé, že už opravdu hodně, hodně, hodně lidí tomuto uvěřilo. Ale to se neděje. Země není v ohrožení. A upřímně řečeno, podívejme se, kdybychom tady naší planetě vadili, kdybychom jí tu překáželi, jak rychle by asi trvalo se nás zbavit. Má na to velmi výkonné mechanismy. Takže i tady v tom směru zůstaňme v klidu. Starejme se opět každý sám o sebe, i v souladu s tím, jak se chováme k zemi, jak se chováme ke svému okolí, jak se chováme k věcem, s kterými zacházíme. Ano, tam to má určitě jakoby rozměr v našem vlastním životě se tímto zabývat, ale nenechte se uvrhnout do pocitu viny, vzhledem k tomu, co se se zemí děje. To, co se se zemí děje, je naprosto přirozené, je to součást nějakých cyklů a je to tak, no. Můžete se mnou klidně nesouhlasit, já jsem to navíc řekla velmi, velmi, velmi zjednodušeně,
jak říkám, očekávám, a to vedení k tomu je, že se těmito tématy budeme v příštím roce zabývat i proto, že právě v tom osmičkovém roce budou ty dopady už viditelnější, ať už i co se týká činnosti země. Uvidíme, uvidíme, budeme prožívat, budeme pozorovat, co se se zemí děje, a myslím si, že mnoha lidem dojde, že to opravdu není výsledek lidské činnosti, že my lidé na těchto dějích a procesech nemáme vinu, že tam neneseme vinu žádnou. Na druhou stranu, když to stáhneme z toho globálního hlediska opět sami k sobě, k té individuální rovině, tak každý z nás může během toho osmičkového roku silněji, důkladněji pozorovat důsledky svých rozhodnutí velmi rychle, velmi úderně, velmi napřímo, řekla bych. A tady je evidentní, že ten, kdo se bude moc opřít o své jistoty, o přítomný okamžik, který je vytvářen pravdivými prioritami, z kterých je možné dělat velmi zdravá rozhodnutí, a tak se může dočkat velmi překvapivých výsledků ve své hmotné realitě, ve svém praktickém žití. A součástí toho ale, a to bychom neměli zapomínat, a říkám to často, je vždycky ale velký, velký díl smíření. Smíření se s tím, že někdy něco nejde, protože to nemá jít, a někdy něco nemáme, protože to nemáme mít. To, co nám může velmi, velmi pomoci v tom, abychom zvládali ty velmi rychlé energie, je vrátit do svého praktického každodenního života obřadnost a ritualitu. Tak jak vlastně ten prostor kolem nás letí, my letíme v něm, opravdu všechno je velmi rychlé, tak nám pomáhá uvědomovat si sebe sama v kontextu těch vnějších událostí v určité přirozené cykličnosti. Nejvýhodnější pro nás cyklus, ke kterému se můžeme vztahovat, je den. Začátek dne a konec dne. Když si uvědomíme, že každý den je nový den, že včerejšek neexistuje, a máme pouze dnes, a každé ráno si na to vzpomeneme, a tu vzpomínku, což je zvědomění se v tom přítomném okamžiku toho nového dne, nějakým způsobem spečetíme. To je obřad nebo rituál. Je úplně jedno jaký. Nehledejte návody na obřady a rituály nikde venku. Negooglete je, nehledejte je v knížkách. Podívejte se do svého srdce. Podívejte se do svých pocitů. Co se vám ráno chce udělat? Jaká slova se vám chce odříkat? Jakou hudbu si pustit? Jakou svíčku zapálit? K jaké květině přivonět? Jaký kámen vzít do ruky? Jestli potřebujete mít ten rituál každý den stejný, nebo vás to více vede k tomu ho proměňovat, ať už podle třeba cyklu měsíce nebo ročních období, je to jedno. Tohle nemusíme mít všichni stejné. Ale zvědomit si začátek každého dne a sebe sama jako bytost, která je součástí toho cyklu, je velmi zdravé a pomáhá nám to soustředit se na začátku toho dne k tomu přítomnému okamžiku, tím, že se člověk zvědomuje v kontextu toho tekoucího časoprostoru, tak si vlastně opakuje, kým je. Já v tu chvíli vím, kdo jsem, co jsem zač, čeho jsem součástí, a jsem přímo tady a teď celá ve své síle. To stačí okamžik. A to potom člověk dokáže udržet celý den. A na konci dne je dobré připravit se na to, že mě čeká přechod. Že mě čeká jako součást cyklu, který končí, konec,
a nový začátek. Každou noc prožíváme znovu zrození, zánik a znovu zrození, protože končí jeden den a začíná druhý. Ta země se otočí kolem té osy, projde tím bodem a je v podstatě úplně jedno. Ono energeticky se to dá navnímat, že ten přechod je někdy mezi 2. a 3. hodinou ráno, dokonce mezi 2. až 4. Naši předkové někdy nazývali tuhle dobu hodina mezi psem a vlkem. A je to takové ani tam, ani tu. Takže opravdu energeticky je možné pozorovat ten přechod mezi těmito dny v tuhle dobu, ale zase tam je především důležité pro člověka, k čemu se upíná vaše mysl. Takže když si to utvoříte jinak a budete v souladu s tím, jak vy to cítíte, je to jedno, není to důležité. To, co vnímám jako opravdu důležité, je, aby se tato obřadnost a ritualita vrátila do našeho každodenního života, aby se stala přirozenou součástí našeho bytí. Protože nám to velmi pomáhá v tom zvědomění se, v tom postavení se nohama na zem, tady a teď, ve své síle a v tom zároveň uvědomění si toho, čeho jsem součástí. Dobře se nám v tom odděluje to, co je mé a co mé není, za co tedy zodpovídám a za co ne. Večer potom samozřejmě, zase tam to může být velmi odlišné, jakým způsobem se sklidnit, pracovat se svojí myslí, přijmout ten den, smířit se s tím, co proběhlo, protože v tu chvíli se ten den stává minulostí. To je dobré si uvědomit, ať se stalo cokoliv, je to minulost. A pokud to chci změnit, musím to změnit teď nějakým rozhodnutím, ale žít to budu až zítra a zítřek neexistuje v tuhle chvíli. Zase tohle nám pomáhá k tomu klidu. Dost často, velmi výrazně. A zase způsob, jakým si to člověk připomene, je naprosto jedno. Je důležité, aby se v tom cítili dobře, aby vás to sklidnilo, aby vám to bylo příjemné, ale pozor, nemusí se vám do toho chtít. Proto často opakuju, že vědomé žití je žití v disciplíně, protože tak, jak tahle ta obřadnost z našich životů dost jako vymizela, tak nás to někdy některou naší část, tak třeba takovou tu racionální část, pokud ji máte silnou, obtěžuje. Protože to považuje za ztrátu času, za zbytečnost, určitá část nás tomu třeba nevěří, nebo se tomu může dokonce i vysmívat, to vůbec není špatné, to prostě nebo zlé, prostě to se tak může stát, to je všechno v pořádku. Samozřejmě někdy i vaše okolí to třeba nemusí úplně dobře chápat, takže to přináší další zajímavé lekce toho, jak se postavit za sebe a do své síly. Samozřejmě, pokud vás to potom vede k tomu si tam přidávat vyšší obřady, třeba k různým dalším cyklům, jako jsou třeba lunární cykly, a nemusí to být úplníky a novoluní, mohou to být třeba měsíční čtvrtě, které jsou někdy velmi zajímavým energetickým předělem daného období, vlastně tím mezi úplníkem a novoluním. Takže, nebo půlky, jo, ty měsíce. Takže je to různé, můžete samozřejmě si to stáhnout ještě tak, aby to bylo přirozené pro váš osobní život, tak jak máte třeba práci, termíny a tak dále, známe to. Jo? Takže to není, nic není dobře a nic není špatně. Mě to se nedá zkazit. Takže důležité je ale myslet na to, že to opravdu velmi potřebujeme a zejména v té velmi rychlé době. Nám to vlastně pomáhá se na chvilku zastavit, jak říkám, zvědomit se, či uvědomit si, co jsem zač. A vlastně s úžasem a s vděčností pozorovat sebe sama a život a naučit se tak mít rádi svůj život a sebe sama. I v kontextu toho, co se děje obecně a připustit si, že ať se děje cokoliv, já jako člověk mám plné právo na to být šťastným člověkem. Já nám všem moc přeju, abychom našli svoji cestu k tomu,
jak se smířit s vlastní minulostí, opřít se s jistotou o svoji přítomnost a do budoucnosti hledět s očekáváním, které je očekáváním dobrodruha. Přeju nám všem, abychom dokázali v závěru letošního roku i v tom roku příštím být co nejčastěji šťastným člověkem. Krásné dny vám přeju.